Free Time Gamers. Víc než jen gaming. No, hoď za tebou, za tebou. Ultina, ty vole. Počkej, za, no, dej mu. Miss. Co bude, za tebou, pojď. Jo. Za tebou. Já. Sakra, zabil mě. Jako vždy. Ty. No ne, dneska ten jsem Lester. Nezajedám se kouknout ven? No, fakt, že jo. No, tak jako můžem, no. Tak jo. Ty vole, to je nuda. A zima jaká to je, jdeme ti pasu, ty? Jo. Čau všichni. Nazdárek, sandálek. Já jsem Gagan. Já jsem Joký. Dohromady jsme Free Time Gamers. A dneska tady máme silvestrovský speciál. Jo. Tak, co budeme dělat teď? Joký? Ano. Co budeme dělat teď? No, teďko bychom si mohli dát jednu fajnou flashovou hru. Jo, tak si zahráme Carmen. Jo, to by šlo. Tak jdeme na to. Takže, jsme tady. Zpátky u počítače. Jo, a budeme konečně hrát Gunman to More Man. A odkaz bude asi v popisku videa, že? Jo. Jo, samozřejmě. Takže, my jsme se tady už tak trošku přichystali. Takže, budeme hrát Last Team Standing. A tyhle ty trošičku vánočnější mapy. A máme i takový vánočnější skiny. Tady ty jsme my dva. Tady Joký, já jsem Galgan. A tohle to je blbec a hnusak, a bych dal hnusak, abych přeměnoval na maniak. Tak jo. Jo, tak. A ještě víš, co asi možná změním ten perk. Jo, to já si asi tak udělám. Tak, dělej. Tak počkej, já si dám asi... to. Ne, jo. Já si dám taky no recoil, ale změním si ještě pistolku na... tohle to si dám. Tak, haha. Dobrý, tak já myslím, že můžeme začít. Jo. Tak. O, proč? Proč jsem šel tam? Jo, oni mě odpleskli. Super, tak já už jsem můžel, dobře. To je dobrý. No tak. Počkej, proč? Proč já jdu tam, když jsi tam? Počkej, mě to hlazí tam, a počkej. Počkej, myslím, že tam ten perk stejně funguje, to mám vůbec. Mě to odhazuje úplně stejně. Počkej, tak chyba. Možná to bude tím, že jsem ti trošku pozměnil nastavení. Jsi pozměnil nastavení? Jo, jsem ti přehodil všechny šipky úplně jsi opačně. Debil. Takže nahoru je dolů a úplně tak nějak. Mm-hmm, super, díky moc, já jsem to na tom, že? A jinak, střílení jsem ti nechal, neboj. Jo, dobré. No, takže vidíte, jak je Joký fajn kámoš, dobré, tak budeme pokračovat znova. Ale víš co, asi ještě změním ten perk, protože dobré, on to byl úplně na hovno, jako ono to fakt vůbec nepomohlo, takže asi to dám třeba na... Tak to je, myslím, jenom na pistoli, ne? Dobré. No a právě vůbec nevím, no, ale bylo to úplně na nic, tak asi dám třeba minigun. Tak celkem blbej perk, ale to nevadí. Je, no, ale tak furt lepší než nic. Tak oni ti odhazovali ti ostatní, ne? Možná jak ti, jak do tebe střílili. Všichni mi odhodili, úplně dur. No a to tebe neodhazuje jenom to, že tě to, ne, že když střílíš ty. Chápeš, ne? No. To je hajzl, viděl z toho, mě prostě přeskočil, aby si došel pro tu zbraň. Co to přiletěl, aby umřel, umří, no. Tak, já tady zkusím blbce odprasknout. Ono to no recoil je, aby tě neodhazovala tvoje vlastní zbraň, takže tě budou odhazovat ti ostatně, tak jsem udělal. Tak to na hovno, to jsem nechtěl. Já to chci, protože když máš dobrou zbraň, to já jsem si dal právě nejsilnější zbraň, ale by mě hodně odhazovalo, protože má velký recoil. A tak to víš co, to je úplně zbytečné, že jo. Já ji chci. Jo, snipu. Tak já jdu po něm, ne, nesmí život, do prčic, máš život. To nevadí. Tak oni musí hned přijít. Maniak si vzal život. Dobrý, já myslím, že maniak down. Je dole. Já jsem ještě pak taky trošku pomohl. Jo. Jsi měl snipeku? Doprčit, já přebíjím. Posílám ti něco.
Ale má nabil tam to bys. Tak jo. To je možná úplně nejlepší tah. Ten už je pastý ten jeden. Jo. Dobré, pojď. Jo, to je napínavá hra. Já to vůbec nevím. Ona úplně nic, že to má furt stejně lagy, že? Jo, my jsme to řešili tak, aby jsme co nejméně lagu měli, vymazali jsme některé, teda vypli jsme některé zbytečné procesy, jsme promazali kompa a stejně. To moc nepomohlo. Počkej dvakrát, to potřebujeme přece. Jo, to nám pomůže, budeme mít toho, ne bota, ale klona. Aha, super, mám nějakou pořádnou zbraň. Hunting shot, ne, to máš ty, to má někdo jiný. Mě odhazujou, Ty máš brokovnici, tak se nedív. Mm-hmm. Ne, tam je neodhazuje, tam moje brokovnice, ale oni mě odhazují. Tak, střílej. No proto. Tak, dynamit. Kaj se hodil? Já nevím. Ty to nehodil, až teď. Až teď. Tak já taky. Oh, sakra, já jsem odletěl. Zvládnu. Jo, dobrý, přistál jsem. Jseš který joky? Já jsem ten 0. OK. Co jsi někomu střílil o tomto jednu modrýho blbce? Čuj, dobře. Zbraně nebylo až tak dobré. Snipeku, ah, dobrý. Tak, doplněm. Tak to bylo zbytečný, dobré. Já chci štít. Aha. Tak, jedno jsem moc snipil. To bylo dobrý, ale moc mi to nepomohlo. Jako, no. Sakra. Dobré. Už mají méně životu než my, dobrý, zatím vyhráváme, takže... OK, teď komples, k další mrtvý. Oh, minigun! Tak to nemá šanci. No, jako to zase není úplně tak pravda, jo. Tak už letí, už je dole, blbec down. Blbec má nějak málo životu teď. Protože je blbej. No nechci umřít, ještě ne, ještě jsem mlád pořád. Mhm. Ty ještě ani neumřel. Jsi dobrý. No tady jdou oba dva po mně a ty si tam přeslíš minigun u sebe. Shit, já myslel, že to... Ten si blbě skočil, ten si střelil, ne, skočil přímo do mých to, nábojů, tyjo. Tak podívat jsem tam. Dobré, dole. Kolik máš ty nábojů? 103. Tak, pojďme. To máš ještě střílo tam ten. A mám minigun, sakra. Nebo... Ale i tak jsem ho dostal, koukej na to. Já jsem asi spal, ne? Ne. Jo, žiju, to je dobrý. Tak, já jsem to dal. Jedno jsem sundal. Mám si tady. Dobře. To zbraně fajn, ona je silná, takže jsem... Mám nějaký... Už jsem si vzal jenom zbraň, potom to bylo moc takové lehké. Jo. dvakrát, do prdele, no tak to nestihnu. Tak já oba dva musím odbouchnout, no, mm-hmm. Co se dělá. A je to jen přece jenom blbec, že jo, takže. Sakra, mi zase došlo náboje. Dobrý, jeden blbec. Si počkej, to zase všichni tři nestane, to se dá dobře využít, víš co? Mm-hmm. Musím někomu hafo střílet úplně no, prostě chaoticky a... Jeden blbec je dole. Když je ten okolo. Ten je taky dole, dobrý. Tak dívej, jak je tady plesk, pvnt, tak. Nic. No, jak to, že nic? Ty vole, to je nějak posunul. Ty máš shotgunu? Dobré. Tak. Dobré. Myslím, že maniak bude dole. Mhm, je dole. Super. Hele, byl to, že má jenom jeden život. Super. Jsi malý, jo? Povídej. Jo. Já jsem ten nejmenší. Ne, tohle to je chyba. Musíme hledat střel na jednu stranu. O, super. Snipeka. Koukej, jak půjde. No tak nepůjde, jo. Dobré. Skoro. Hey. Dobře, ještě jeden život. Ještě žije. Jo, ještě má dva. Koukej, už nebude. Ale bude, koukej ani. To je hejzl.
On zabere krabičku. No. S shotgunou. Kombo. To je SMG. Aha. To SMGčko, to SMGčko je. Ale vypadalo tak. Jo, teď jsem si myslel, že to bude, no. Dobře, poslední život. Jsme dva na jedno. No. Tak si vem. Tak jo. No, aha, tak si ho vem a jak mě předběh. Já jsem tě nevšel předběhnout. On mě odstrčil. Já jsem umřel, první smrt, aaaah. Když se pak koukně, já jsem se díval celou dobu na jeho stranu. Já vím, on tě posouval, no. Má snipeku, tyjo, to je špatný. Dobrý. Yes. Dobře jsme. Dobré. Se o něho postarali. Tak jo, vyhráli jsme, pásni. Dobré. No, takže to by bylo pro dnešní speciál všechno. A co tím chceme teda říct? Je, že? Je, vám všem je šťastný nový rok. A tak dále. A tak dále, samozřejmě. No. Takže se těšte na nové videa a tak. Všechno. A jak na nový rok, tak po celý rok. A na... A spoustu vánocí před... Krále, spousta to... předsevzetí. A Velikonoce ve Slavě. No a teda... A šťastné narozeniny. Jmenem 3DG. Zdarec. No.